Takže pojďme pro něj, Plzeň, jestli se nemýlím. Takže tenhle borec z Plzně, potlesk pro něj, Artyom pokračuje, Baron, děkujem. A teď můžeme jít konečně na druhý metr toho druhého kola. A v tom se utká Cynix a Freeze. Takže poprosíme Cynixe a Freeze, ať přijdou na pódium, na žlutý mikrofon. Tady se tak hulváci odložil do kabelu tamhle. Hradí, oni ho aspoň dobře vidějí, rozumíš úplně v klidu. Rozhodně se těšné na tech týmy, takže pokud jsou tady tech týmy, ať se pomaličku připravují, po těchto čtyřech betlech nás čeká tech tým z betlu. No a teď poprosím, bude začínat Freeze, takže si vezme mikrofon. To je shit, zase já. Takže pojď na to za 3, 2, 1, Cynix! Freeze! Teda, sorry, Freeze! Ještě jednou. Freeze za 3, 2, 1, Thank you.
5, 3, 2, 1, freeze! Takže mám odpověď. Sinix za 3, 2, 1, Emiš! Sinix. A kdo z vás si myslí, že by to mělo být Freeze? Tak, naše porota to chceš, takže 3, 2, 1, teď! Sinix!